Ahoj, zde je Vidlák. Vítám vás na internetu a na YouTube a v tomto videu budu integrovat svůj nejnovější vynález, což je Vidlákův měřič výkonu, neboli kalorimetr, jak mi napsali odborníci. Tak toto čidlo kalorimetru budu integrovat do okruhu topení. A toto nebude odborné topenářské video, toto bude amatérské vidlácké video, kde vám chci ukázat, s jakými pochybnostmi a s jakými nástrahami budu zápasit, protože to dělám v podstatě poprvé. Sice jsem zapojoval nějaký armatury, ale že bych jako tady pájel ty trubky, to jsem ještě nedělal. Jinak chci tímto videem lidi pozbudit k tvořivosti, k tomu, aby se nenechali zastavit různými pochybnostmi, protože samozřejmě tohle to mi dělal profesionál, odborník, kamarád Michal a já teď tady to začnu upravovat, tak z toho mám takové smíšené pocity, jednak jestli nepřekročím nějaký takový posvátný jako území, tohleto, chápete. No a samozřejmě se bojím, jak to dopadne, ale jako zatím v životě se ukazuje, že všechno dopadlo dobře. Nevím, jak ve vašem životě, ale v mém životě všechno nakonec dopadlo dobře. Takže věřím, že i tato akce se povede a dopadne dobře. Takže hurá do toho a nechci vás teda nabádat, abyste do všeho se pouštěli po hlavě a bez znalostí. Já vás chci nabádat, abyste se do toho pouštěli po hlavě a poté, co si zjistíte různé informace. Takže já jsem s Michalem už tady natočil topenářské video, kde mi ukazoval, jak se to tady montuje, jak se to tady pájí. A já jsem mu koukal přes ruku a díval jsem se, natáčel jsem toto video, je na YouTube, na internetu, takže si ho můžete pustit. A já teďko teda se zkusím tím, co on tady dělal profesionálně, prokousat a zapojit tady to čidlo, který mi potom bude ukazovat průtok a já z toho zjistím vlastně výkon kotle, který je na druhé straně. A já to považuji naprosto za úžasný vynález, že vedle kotle nebo vedle kamen s výměníkem budu mít displej a tam mi to bude ukazovat vidláku, do trubek ti jde 5 kW třeba. Myslím si, že to je prostě skvělý vynález tohleto. Tak jdeme na to. Tak vidláku, doufám, že nevyletíme do povětří. Nevyletíme do povětří, ale může se stát, že nějakou dobu nám nepůjde topení a bude tady zima. Tak to ještě jde. To jde, takže spacáky sebou. Takže mým úkolem je toto čidlo průtoku tady někde zamontovat. A já jsem tak o tom docela přemýšlel, jak bych to udělal co nejlépe, co nejefektivnějc, abych nakupoval nejmín materiálu, aby to bylo nejmín práce. Prostě fakt jsem to tak přemýšlel, tady jsem si procházel ty trubky a říkal jsem si, kam to teda zamontuju. Tak první věc, kterou jsem se rozhodl je, že já to nebudu dávat tady do toho primárního okruhu, nebo jak se to jmenuje, ale já to dám až jako si sem nahoru. Abych měřil ne vodu, která mi tady ohřívá vlastně ten výměník v kamnech, ale abych měřil výkon vody, která jde skutečně do topení. Tak to byla taková první úvaha a tu úvahu jsem ještě podpořil tím, že tady ten okruh má docela vysokou teplotu a toto čidlo snáší nějakých 60, možná 80 stupňů. Takže já jsem ho nechtěl dávat do tohohle okruhu, kdyby se to nějak moc zahřálo, tak aby to čidlo to vydrželo. Tak to byla úvaha číslo 1, kam to dát. Takže odsaď nahoru to musím dát. A úvaha číslo 2 byla, že vlastně já mám nějakou délku drátu, je to asi 2 nebo 3 metry, a chci mít ten ukazatel na druhé straně. To znamená, z toho mi vychází, že já bych to měl dát někam sem. Takže to byla druhá úvaha. A třetí úvaha byla, jak to tam namontovat co nejjednodušejc. A já jsem si to tady tak prohlížel, všechny ty komponenty, a zjistil jsem, že tady ta součástka je vlastně úplně to samé jako tahle součástka, akorát, že je menší. Takže když já vymontuju tuhle součástku, tak místo ní můžu zamontovat to čidlo. Vidíte, že ty závity jdou na správné strany. A jediné, co budu muset udělat, je teda, že tohleto posunu
o trochu nahoru. No a díky tomu samozřejmě musím to tady někde přeříznout. A já jsem si řekl, že to přeříznu někde asi tady ve prostřed. A z toho důvodu, když to budu pájet, abych si nevyhřál tady ty součástky, anebo dokonce to čidlo. Prostě to teplo budu držet tady nahoře. Dám si sem ještě hadr a budu to pájet tady. A teď si myslím, že hodně lidí mi napíše dvě věci. Jednak mi napíšou vidláku, toto čidlo by mělo být vodorovně. A já vám na to řeknu, tak si ho dejte vodorovně, jestli ho chcete mít vodorovně. A druhá věc je, že mi řeknete vidláku, před tím čidlem a za tím čidlem by mělo být spoustu, jako mělo by to být rovný, aby tam nedocházelo k turbulencím. A já vám na to řeknu tohle, podívejte se do toho, jak to vypadá. Jednak tam dochází ke zúžení toho průřezu. Jednak je tady nějaká taková pojistka, ne Segerova, ale taková další pojistka nějaká prostě je tady. Takže tam určitě dochází k turbulencím. A dále je tam, ještě jsou tam takový vrtulky a některé ty vrtulky jsou jakoby pevný, jakoby rozváděcí kolo. A pak je tam ta vrtulka, která se točí a která to měří. Takže já si myslím, že to čidlo je tak nějak přizpůsobený tomu, aby měřilo. A další věc je, když já si stejně prohlídnu ty další komponenty, které sem přijdou, tak zjistím, že jsou tam různý prostě zúžení, rozšíření. Takže i kdybych já to dal někam sem, tak si myslím, že vzhledem k třeba sem, do volného prostoru, tak myslím, že i vzhledem k tomu prostě konstrukci toho čidla bych si moc nepomohl. Takže v tomto případě moje heslo bude turbulence ano a kavitace ne. Tak a ještě než se do toho pustíme, tak vám ukážu kocoura Žofíka a řeknu vám jeden takový psychický postřeh. Mně, když se do něčeho nechce, anebo když se něčeho bojím, Žofíku nech ten karbanátek. Když se do něčeho bojím, anebo do něčeho se mi nechce, tak já si tu věc naordinuju jako první věc, kterou dělám některý den. Protože jsem zjistil, že když to odkládám, tak kolikrát se stane, že to odkládám a potom do toho přijdou různé denní nesmysly a vlastně já tu nejdůležitější věc ten den neudělám. Tak z tohoto důvodu ty důležité věci dávám jako dopředu. Když se zbudím, tak si to prostě začnu organizovat a nejdu na internet, nekoukám na e-maily, nedělám žádný další věci, nikam nevolám, nic nevyřizuju, prostě dělám na té své věci. Tak to byl takový psychický postřeh. A pokud byste chtěli více psychických postřehů, tak napište do komentáře vidláku, my chceme víc psychických postřehů, my se chceme toho dozvědět o životě co nejvíc. A pokud by vás moje psychické nebo případně i politické postřehy obtěžovaly, tak napište do komentáře vidláku, my chceme, aby to byl ryze kutilský kanál a svoje keci si nech pro babičku. Takže teďko sice už není ráno, já jsem si tady ještě připravoval ty věci na hromádku, ale je vlastně, řekněme, dopoledne a já tedy začínám dělat na svém vynálezu. A abych u toho měl ještě lepší pocit, tak jsem si ohřál karbanátek, který si teďko dám a hned potom se začnu učit pájet na měko, tedy s cínem. Žofíkovi se tady zalíbilo a chtěl by taky karbanátek, ale Žofíku, ty máš svoje kapsičky, takže ty dostaneš kapsičku. Ale ne teďko, protože já mám teďko prioritu. Tak, nejprve budu trénovat pájení měděných trubek. Už dříve jsem si pořídil takovou soupravu Meva, asi tak před 15, možná 20 lety. Je to takováhle souprava, kde jsou různé hořáky. Asi dva jsou tam hořáky, ne, koukám, tři jsou tam hořáky. A já jsem si z této soupravy teda vybral tenhle hořák, který mi připadá, že je jakoby nejpodobnější tomu, s čím pájel Michal, topenář. A dokonce možná, že to bude ten samý hořák. Takže jsem si ho namontoval. Pak jsem tady ještě špekuloval, jestli tady ta tryska má být nějak jako zregulovaná. Tady se to dá takhle trošku vyšroubovat. A zjistil jsem, že to nemá vliv na funkci. Takže jsem to takhle nějak utáhnul, aby to tam drželo. A budu
pájet prostě s tím takhle, jak to je nastavený. A co mám ještě dál? Ještě tady mám od kamaráda takovouhle pájecí pastu. Je to ta nejlepší pasta snad, která existuje. A to sice se stříbrem. Ty pasty se dělají buď to levnější bez stříbra, anebo dražší se stříbrem. A pak tady mám tenhle ten cín, kterému se snad odborně říká pájka. A ten je taky se stříbrem. A tohle mám od kamaráda Štěpána, kterého tímto moc zdravím. Je to taky mladý kutil vynálezce a taky mladý topenář. Takže mám tohle. A já si nejdřív, protože se jedná o takzvané kapilární pájení, já si nejdřív zkusím, jak se ty materiály, to znamená ten cín a ta měď, chovají. Tady si to zkusím na kousku plechu. Takže nejdřív zkusím prostě ten plech očistit drónem. Já to rovnou budu dělat, ale já bych potřeboval kameramana a toho tady nemám. Takže očistím drónem. Tohle jsem taky asi před 10 lety koupil v nějakém brusivu. A teď se to hodí, takže očistím to drónem. Pak to napatlám tou pastou a potom zkusím tam kápnout kapku cínu a uvidím, jestli to tam prostě jakoby kapilárně dozlíná. A zároveň si natrénuju, jak se to chová, a ona ta pasta by měla při určitý teplotě, při té pájecí teplotě, by měla zestříbrnět, takže uvidím, jak to zestříbrní. Já to takhle schválně dám doprostřed, jako legraci. Nebudu to dávat až ke krajům a uvidím, jak se ta pasta bude chovat. Tak, ještě ji nanesu sem. A jsem zvědavej, jak se to tam rozleje. Takže takhle to dám na sebe. A až to nažhavím, tak tady takhle dám kapku cínu a uvidím, co uvidím. Tak jste to viděli, hnul jsem si s tím, takže se mi to moc nepovedlo, ale uvidíme, jestli to tam zateklo a jestli jsem tady udělal kvalitní spoj anebo takzvaný studeňák. Ono je to horký, tak to tady ještě trošku vychladím. A jinak další postřeh byl, že vlastně jsem zjistil, že ten cín tam musím dávat levou rukou, která není tak šikovnější, takže možná by bylo lepší nahřívat to levačkou a dávat tam ten cín pravačkou. A vypadá to tedy, že to tam drží, takže já si vezmu nějaký kleštičky. Jedny kleštičky, druhý kleštičky a teď to zkusím takhle jako konzervu otevírat a vidíte, ono to vypadá, že skutečně ten cín tam krásně zavzlínal. A přesto, že mi to teda ujelo a pocity z toho nebyly příliš jaksi příznivé, takže je vidět, že to fakt jako funguje, to kapilární pájení. Tak a teďko budeme už pájet trubky. A já jsem to vymyslel tak, že vlastně jedinou věc, kterou já budu potřebovat koupit, je takovýhle nátrubek, asi za 20 korun, a to čidlo nepočítám. Jo, a pak jsem vlastně ještě kupoval, takový šroubení, který uvidíte, aby to čidlo se dalo vyndat. Kdyby se třeba porouchalo, tak aby ho mohl vyšroubovat a nemusel jsem ho jaksi letovat. Takže jsem koupil takovýhle nátrubky a například jsem si kladl otázku, jak já to udělám, aby mi ten nátrubek nesjel, až takhle to budu pájet. A teď jsem si
prostě to představoval, říkal jsem, že asi poprosím svoji dívku, aby mi to tam nějak přidržela, aby mi to takhle nesjelo. A pak jsem zjistil, že ten nátrubek, třeba tenhle ten, tady má takový osazení a on vlastně nesjede. Tenhle ten, to osazení má trošku menší, ale taky tam nějaký takový jako vylisování je a on taky nesjede. Tak to považuji za naprosto úžasnou jako věc, že s tím počítali, že by se mohlo stát, že to tam člověk takhle dá a ono mu to odjede někam pryč a on to buď to zapájí ve špatné poloze, anebo prostě se to celý pokazí. Takže já si tady teď očistím tuhle tu trubku rounem, napatlám si to tou kapalinou nebo tou pastou, no a budu to zapájet. Ještě dovnitř, což někdo nedělá, ale můj topenářský guru Michal to dělá, takže já to klidně nanesu ještě dovnitř a mám to. A teďko tedy tohle přijde takhle a tady si to upnu v té pracovní poloze a kdybych to dělal pravou rukou, tak mi to bude asi líp. Jo, levačka se mi bude asi třást, takže já to udělám takhle z jedné strany a takhle z druhé strany. Tak, nějak jsem to tam dal a zase pocity z toho nemám úplně skvělý, ale podíváme se, jak to dopadlo. Jo, teďko je to horký. Takže my to vychladíme. Vidláku, to je smradu, jak v caři mradu. A podíváme se na to. Jo. A takže, když se na to teď podívám, tak to vypadá, že ten cín skutečně přilnul kolem dokola. Tady se mi to trošku skáplo, ale myslím si, že na amatéra dobrý. A když se podívám tady dovnitř, tak by mělo vidět, že vlastně ono se to pocínovalo až na ten kraj. Tak to považuji za naprosto skvělý, že to tam prolezlo. Tak, takže úkol číslo 1, naučit se pájet, máme zdárně za sebou. Tak, první krok se povedl a protože jsem se rozhodl, že toto video bude psychické, tak vám něco povím o téhleté žábě. Tak, tato žába symbolizuje ve videích intuici. Takže ona tam sedí, čeká a sleduje, co se děje. A kdyby se dělo něco třeba nekalého, tak ta žába mě upozorní. Takže se může stát, že já něco budu dělat a najednou ta žába tak jako potichu kvákne pozor výbuch. A já vím teda, že hrozí riziko výbuchu a můžu třeba vyskočit oknem. Takže toto je tato žába, které se mnozí vysmívají, ale tato žába má obrovský symbolický význam. Tak. A já jsem si to teda vymyslel takhle, že tady je vlastně to čidlo, na to si dám takovýhle topenářský šroubení, což teda byla další investice asi 150 korun, ale já ho tam chci dát proto, aby kdyby se stalo, že s tím čidlem něco bude, nebo ho budu chtít vyměnit nebo vyndat, tak já tady můžu to šroubení takhle vyšroubovat a tady je těsnění. A já potom tu horní trubku takhle trošku jako vyhnu na stranu,
a tady k tomu se dostanu a můžu to čidlo v pohodě vymontovat. Takže takhle to mám vymyšlený a teďko udělám to, že si to připravím, že si to spakuju a začnu teda tím, že tady, jak jsem viděl u kamaráda Michala, on to dělal sikovkama, on to dělal takhle sikovkama, ale já to udělám sikovkama a ještě pro jistotu to udělám pilkou, protože mě ta pilka tak nějak je taková jako přirozenější. Takže tam se to trošku, tady to musím taky udělat a tady taky. Takže tady se jakoby takhle zdrsňujou, dělají se tam takový hrany a potom ta koudel neboli konopí tam lépe drží. Takže takhle a ještě tady a pak to ještě přejdu pilkou na železo, protože prostě ta pilka je mi tak nějak vlastní a pak si myslím teda, že už to bude tutovka. Takže pilku a ještě to takhle vezmu pilkou a tím se tam udělají takový krásný drážky. Takže takhle. Takhle a poslední kousek. Tak. Tak. A teďko tedy to budu pakovat a na to použiju tuhle tu koudel, takový vlákno vlastně. Myslím si, že je to nějaký lněný vlákno nebo něco takového. A potom na to použiju takovouhle pastu. Fermit a je to opět profesionální záležitost a když Michal mi tady dělal topeň, tak jsem ho poprosil, jestli by mi tyhle ty kousek těchto těch věcí dal a on mi to tedy takhle věnoval, takže děkuju a zdravím ho ještě jednou. A teďko já to tady nějak tady prostě otočím tam ty vlastně jde o to si uvědomit, v jakým směru se tam ten závit bude motat, aby se tam ta koudel namotávala, aby se neodmotávala. Takže jestliže se závity, jak se utahují tímhle směrem, tak já tu koudel tam musím stejným směrem navinout, aby ona se tam jakoby utahovala. Takže já jí tam dám nějaký, asi tak si myslím, že by mohly stačit dva závity. A potom to přejedu touhletou pastou. To je místo fermeže a asi aby to tam těsnilo. Takže jdu to udělat. Tady si to takhle, jak si, to je pěkná chlupatice tohle. Takhle si to tady, snad toho nebude moc, no já tam dám takhle asi dva, jakoby dva závity, takhle to zkusím roztáhnout. Takhle a utrhni se a jo, dobrý, jo, takže takhle, teďko z toho vyndám ty chlupy tady, aby tam nespůsobili kavitaci, že jo, o to tady jde, turbulence nevadí, ale kavitace by neměla být. No a teďko tady touhletou zubní pastou, pokus o vtip, touhletou pastou to tady tedy napatlám. Tak. Opět ve směru, abych si to utahoval, abych si to nepovoloval. Jo, tak tohle bych chtělo praxi trošku. Asi. Ale bych chtěl praxi. No co? A jak se říká, žádný učený z nebe nespadl. Tak. No, dobrý. A tady bych ještě možná trošku přidal. Takhle. Pár vlákínek. Jo.
Jo, takhle, dobrý. Takže jdeme na to. Tak, chlupáči, běžte pryč. Tak, dobrý. A teďko tedy uvidím, když to tam budu dávat, jestli tady bude vznikat takový příjemný přirozený tlak. A vypadá to, že celkem jo. Takže, počkej, já to než utáhnu rukou a budu pozorovat, jaký z toho mám pocit. No, jde to tam docela tuho, ale myslím, že to šroubení něco vydrží a snese. Takže to tam prostě utáhnu. Tak. Jo. Takhle, pojď ty ke mně. Pojď. Jo. No. Jo, teď už to trošku. No, já myslím, že je dobrý, jako. Uvidíme. Zkusím do toho fouknout, jestli je to těsný, jestli to někde neutíká. Tak, jak to zaspu. A zdá se, že to neutíká. Takže tento krok mám hotový. A teďko teda vlastně už můžu jít přeříznout topení a jít to tam namontovat. Zavřel jsem všechny kohouty na trubkách, co byly tamhle. Pro jistotu ještě zavřu tyhle ty. Sice si myslím, že je to úplně zbytečný, ale kdo ví, co se může stát, možná by to tam prostě mohlo nějak protéct. Takhle by mi to vyteklo. Tenhle ten nechám otevřený, protože potřebuji, aby z téhle trubky to vyteklo a vypustím to zřejmě tady, vypustím tuhle tu nádobu. Tomu se asi nevyhnu, protože tady ta hladina je výš než tady, tak prostě to by mi tam nateklo. Takže teďko kamera bude dávat pozor, aby nedostala sprchu. No, já jsem si tady mohl dát nějakou, jasně. Já jsem si tady asi měl dát nějakou trubku. Já tu hadici nechci hledat, takhle, takže já to udělám takhle. A ono to prostě pomaloučku vyteče, no, tak co? Tak si počkáme. Tak a teď je ten správný okamžik, abychom mohli rozjímat o životě. Tak já bych řekla, že už to není v té nádobě, ale že je to v těch trubkách. Člověče, ty si koumec, hele. Protože ono to tam bylo začátku stlačený díky té nádobě expanzní, tak teď už to jde takovým jako samospádem, hele. Teď už to jde samospádem a z rybníka. Hele, a tady, když to vypneme, co se stane schválně? Jenom taková legrace, vidíš? No, a je to. Tady se to vyplo, ale my to potřebujeme rozmontovat tady, takže aha, to musíme zase zapnout. A takhle, no. No, radši počkáme, protože čím víc vody bude v kýblu, tak tím míň vody bude na zemi. Ještě udělám to, že tady vymontuju filtr, zároveň si zkontroluju, jestli není zanešený a zároveň odpustím tady tu část. Takže co? Já doufám, že se mi nepokazí těsnění. Tak, dobrý. Počkej, já teď si vemu druhý hadr a rovnou to budu chytat do hadru. Tady to rovnou budu chytat do hadráka. Jo, super. Tak,
A. Jo, a to je blbý. Počkej, no snad to. Jo. No co se dá dělat prostě. Prostě dobrý. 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 Takže rovnou si zkontroluji sejtko. Čiže jak ono tam je. No prostě sejtko no. Takže sejtko tam můžu vrátit. Sejtko jsem propláchnul, když už profesionální zásah, tak se vším všudy. Takže sejtko už potřebovat nebudeme, takže já to tam zase vrátím. S citem to utáhnu. Teď to s citem dotáhnu. To by mohlo stačit. Já se trochu bojím, abych si tady tu nádobu nevožhavil. A myslím si, že tady je jenom prostě takhle šroubení. Tohle to, že je jenom převlečený. Tady bude těsnění, takže bych ji mohl vyndat a vlastně ono to ničemu nebude vadit. Tak snad jsem se nespletl ve svých úvahách. Miláku, nemůže to explodovat. No je to expanzní nádoba, takže teoreticky by se mohlo stát něco takového. A kdyby si slyšela syčení, tak vyskoč v oknem. Vyskoč v oknem. Hele, tady je nějaký fígl, který neznám. Takže nevím prostě. Jo, takhle. Už to upadlo. Dobrý, tak jo. Takže tohle máme. A teďko si myslím, že by se mi mohlo podařit to tady vytočit. Já si dojdu pro odborný klíč. No vidláku, to jsem zvědavá, kdo to tady bude dávat dohromady. Hele, ono se to povedlo a skutečně vypadá to, že je tam takhle převlečná matka, neboli matice a těsnění. A teď to takhle vyndám. A myslím si, že bys to tam potom mohla zamontovat ty, hele. Ne. Takže to si necháme na závěr, jo? Mhm. Takže tohle dáme sem. A těsnění budeme potřebovat, a ono tam drží, dobrý. A teďko teda musíme udělat dvě věci. Tady to přeřízneme. Tohle tam bude tak dlouho překážet, dokud to někdo neodendá. Dobrý, tak já takhle vohnu trošku stranou, aby to tam nepřekáželo. No, dobrý. Jo. Takže, teďko tady to je experimentální čidlo. A ještě bych měl říct, že toto je trubka studené vody, jako vratné vody, jo, a to jsem tam, dávám to sem proto, aby to čidlo nebylo tepelně namáhané, takže to dávám schválně na studenou vodu, nebo na zpátečku, jak se říká odborně. Tak, tohle vyšroubuju, tady to fiknem. A z nejvyšší pravděpodobností tady tenhle ventil nebo kohout skončí tady, ale to se nedá nic dělat. Prostě to jsou takové drobné ztráty. A já si myslím, že bychom to mohli přeříznout kamerou tady, co říkáš? Nevím. Aby se nám to dobře pájelo, hele. Mm. Takhle tam můžeme ze všech stran, sice tyhle gumy možná schořej, ale takhle. A opět mám od kamaráda půjčený takový malý roztomilý řezáček, který se vejde všude. Takže já to dám sem. Takhle. A budu to teda pomalu otáčet. To mi tam nějak nejde, tak asi musím otáčet opačným směrem. Teď už to vypadá líp. A zároveň to budu utahovat. Kamero, to je hrozný. Ono to. Tak. Nevím, jakým směrem se to má otáčet, ale snad to bude dobrý. Ještě pořád utahuju. A nebo že bych zkusil na druhou stranu.
To asi není dobrý nápad. Ale... Vždycky jednou otočím a pak to utáhnu. To by mohlo fungovat. Otočit, utáhnout. Otočit. A čemu to tu došlo? Čemu to tu došlo? Vypadá to, že došlo ke vztlaku v potrubí. Tak počkáme, až se to ustálí. Tak. No to je hrozný. Tak jo, takže si dáme teď uklízecí přestávku a vytřeme tady tu vodu. Tak, ale zajímavý, ale. Ale to znamená, že tam je pořád voda. A to znamená, že my musíme to znovu skrz tento prvek odvodnit. Je to tak. Nevím, no. To je zajímavý, hele. To je zajímavý, co se může stát. Jo. No dobrý, tak jo, ale. Ještě tohle. Žábo, vidíš to, co se tady děje? A ty nic neříkáš. Kvak. Tak. No dobrý, tak jo. Takže a teďko teda, tohle se mi tady vůbec nelíbí. A teďko tedy potřebuju to povolit tady. Tady. Počkat, já to ještě potřebuji vyhnout, takže ono to nebude tak rychlý a zběsilý, jak jsme si mysleli na začátku. Takže. A já to budu potřebovat vysunout nahoru. A nechci, aby mi to spadlo pak úplně dolů. Takže vracíme se zpět ke své ideji. A to byla, že to teďko... Tady to tady můžu nechat zapakovaný, protože to bych si přidělával práci, kdybych to rozmontovával. A já to vyšroubuju tady. Jo? Hmm. Takhle. A teď teda doufám, že... A už se mi to hnulo někde jinde, což teda není dobrá zpráva. Tady se to hýbat může, ale tady se mi to hnulo... Hele, kde se mi to hnulo? Tady se mi to hnulo tady, tak to nevadí. Takže... Já ale potřebuji, aby se mi to hnulo tady, hele. A ono se to hnulo tady. Takže já udělám to, že to vyšroubuju tady a odnesu si to do svěráčku. Jo, to udělám, hele. To udělám. Možná to není odborný, ale já si to vyndám tady. Takže já si to zkusím takhle uvolnit ve svěráku. Dám si to. Ono to bude, ono to vychází takhle šikmo. Dám si to takto. A teďko tedy... Teď se mi otáčí svěrák. To nejde. Teď on tam dal ty svý nítě. Já vím, no právě... Jo, dobrý, hele, už ty jeho nítě... Tak a tady si aspoň můžeme zkontrolovat, jak to tam dali precizně, ale ono to tam možná se utemovalo tím, tou vodou. Jo. Takže jdeme. No dobrý, hele, funguje to, otáčí se to, tak pokračujeme. No vidláku, tak to jsem zvědavá, kdo tohle bude dávat dohromady. To se neboj, on si někdo najde. Tak toto bylo neplánované, ale dobrá zpráva je, že vlastně já si to můžu takhle na sucho zase spakovat a pak to tam dám, takže možná mi to pomohlo tady to neplánované montování ve svěráku. A teď se můžeme podívat, kolik do toho spoje dal té šňůry odborník.
tak to vypadá, že on tam toho dal o něco víc než já. A ještě jsem teda rozmontoval ze svěráku tu druhou část. A ono už se to trhá. Jako to vypadá, že je... to je takový jeden závit, dva závity. To vypadá, že jsou takový čtyři závity. Takže budu tam toho dávat asi víc a tady mi ještě zbylo. Takže to bylo tak čtyřikrát dokola, si myslím. Samozřejmě na počtu závitů nezáleží. Záleží na tom, aby člověk z toho měl dobrý pocit. Jo. Takže já si tady teď v klidu tuhletu součástku vyměním za tuhletu součástku a prostě si to smontuju. Předpokládám, že profesionálové tady na to mají nějaký klíč, ale já ho nemám. Možná by to šlo nějakým šroubem udělat, ale já to zkusím udělat takhle, jestli to půjde. Jo, zdá se, že se to utahuje hezky, snad tam nic nezničím. Bác. Tak, takhle. A... to jsou teda sykovky hezký. A teď si to musím chytit ještě v druhé ruce. Takže takhle. Jedna ruka. A ty vole, toto kazím. To ne. Žába za uchem mi kvákla, vidláku, ty to kazíš. A tak jsem si udělal takovýhle klíček z matice a půjdu to tím prostě do svěráku utáhnout. No, takže to montování vypadá asi nějak takhle, ale víc toho neuvidíte, protože nemám třetí ruku. A ani mít nechci, abych pravdu řekl. Tak. Dobrý, no. Hočky. Tak. A teďko ještě kousek. Jo, já si myslím, že teď už přituhuje. Ale to nebudeme přehánět. Prostě takhle to vypadá. Že to je dost precizní. Jo. To je tak s citem. Dobrý. No, tady je to trochu chlupatý, ale jak říkám, žádný učený z nebe nespadl. Dobrý. Tak a teďko máme spakováno všechno, co šlo. Je to úžasný pocit, že už se to blíží do finále. A jestli pak víte, co teď musím udělat. Teď musím tuhle tu trubku zkrátit přesně o velikost tady toho bez tamten špaček. Takže já si to tam teď naaranžuju a tu trubičku si tady uříznu. Tak tady přesně vidíme, co se nemělo stát. Že tohle mělo být o trochu vedle. Ale tak to prostě obětujeme a nebude to tam. Řekl bych, že to teda už potřebovat nebudeme. A teďko teda si to tam kouknu, tady těsnění je, takže já to tam takhle klidně dám. A nedám. Já to tam nedám, protože ono mi to tam nejde. Ale já to tam takhle teda dosadím na to těsnění. Teďko se podívám,
abych to měl tady tak nějak. Tady teda v té poloze, jak to bylo, tak mi z toho vychází, že to musím uříznout někde tady. Tady snad mi tam zůstane ta čárka. Takže tady v tom místě si to ufiknu. Hele, já se trošku seznámím s anatomií tohohle řezáčku. Tady jsou dvě kolečka a ty neřežou. A tady je jedno kolečko a to řeže. Teď ještě kterým směrem má ostří? Ne, to bude mít stejným, ale já přemýšlím, jak to řezat. Jestli takhle, anebo v obráceně. Tak asi přichytit tady na to a řezat tím. To jo, ale mně vychází spíš, že bych to měl řezat takhle. Že to se mi to zařízení bude... Takhle by se mi jako rozklebovalo, jo? Kdyby ho takhle dělal, tak mi přijde, že to zařízení se takhle bude vyšklebovat. Takže jako spíš takhle. Takže. Teď si to dám tak, aby tady ta čárka moje byla zde. A lehce utáhnu a lehce otočím. Jo. A po každé otáčce utáhnu. Tak. Snad to časem upadne. Tak. A teďko nezapomeneme to odjehlit. Viděl jsem dokonce i profesionální video, kde to zapomněli odjehlit a hned se vrhli na pájení. Takže budeme potřebovat odjehlit dva kusy, jeden tamhle a jeden tady. A použijeme tento profesionální nástroj, který mi půjčil kamarád Štěpán, tak ho ještě jednou zdravím a děkuju, že mě podporuješ. A odjelíme to teda i zvenku, i zevnitř, protože prostě ať to je, a tady nám to padá. Nechci, aby mi to spadlo semdle, takže tam mám ruku. To nevadí. Trochu vody nevadí. A teďko ještě zevnitř to odjehlím. Aby tam nevznikaly turbulence. Což o turbulence nejde, ale kavitace, aby tam nevznikala. Protože, kamero, to si pamatuj. Kavitace, to je potvora. Hele, ale ona nám tam teče voda ze zhora a to vůbec není dobrý. Protože my to budeme pájet. Tak to potřebujeme mít suché. Tak to potřebujeme mít suchý, ale to by byl hrozný průser tohle. Víš co, my tu trubku dáme takhle hodně dolů. To je ono. Víš co, tak to nech vyschnout a pojď na oběd. Ne, my to dáme takhle hodně dolů. A díky tomu, ono to po té trubce jakoby steče na zeď, jo? No, takhle. To je ono, hele. Prostě ono to pořád tou trubkou ještě přitéká. A potom ji dáme nahoru a ono už to snad bude jako v pořádku, no tak. Takže odjehlujeme. Jo. No teda, to kdyby mě viděla moje holka u tohohle toho, hele. To by mě vyčinila. To vidláku, co to má znamenat? No, jako bych jí slyšel. Člověče, ještě to musíme odjehlit, ještě je to nějaký takový nedo to, víš co. No. Já myslím, že tenhle nástroj není zase tak profesionální. To je spíš takové jako... Ořezávátko. Takový ořezávátko pro děti, hele. No. Hele, nemám z toho dobrý pocit. Žába mi říká, vidláku, ty jsi to...
jsi to neudělal dobře. Já si dojdu pro nějaký škrabáček a tím škrabáčkem to udělám. Ale předtím teda ještě zkusím udělat tohle. No. Teď mi to tam napadá dovnitř. Ne, prostě to je blbej nástroj tohle. Jako, to nefunguje. Tak povím vám, že tento profesionální nástroj mě vyloženě zklamal. Protože mě připadá, že on tam tu hranu nechává. To je prostě cejtit, hele. Kamero, šáhni tam takhle, si tam ucejtíš takový hrot. Jako. Trošku jo. Jo. Ale co mě nikdy nesklamalo, je tato ocel, Poli Radeco. Takže to takhle zkusím jako improvizovaně pod vhodným úhlem vyškrábnout. Samozřejmě nechci si to tam vevnitř. Poškrábat. To bych si mohl tady omotat něčím a pak bych to škrábal. No. To jsou vyloženě špony teďko. Z toho lezou. No, to je něco úplně jiného teďko. Tak je, hele, kamero, strč tam prst normálně, takhle ho tam zaraš. Dobrý. Dobrý, můžem, jo? Můžem. Dobrý, tak ještě tu druhou část. Tak a dostáváme se do finále. Vyfoukám ty špony, kdyby tam byly, tak aby ta vrtulka se nezasekla. Vytěl vysavač, viď? Co? Já myslím, že už tam nebudou žádný špony. Jo! Trubka! Saxofon! To jste slyšeli a viděli vrtulku možná. Poslouchej tady, hele, tady to kameruj, to místo. Jo, tak vrtulka se točí. Tady to teda očistím odborně. Já si myslím, že to je hezký. Já to ještě utřu takhle. A pak si to očistím ještě nahoře, tady se mi to snad nezamáčí. Ačkej, takhle celou plochou. Ještě tady to máme trochu málo. Tak, jo, dobrý, takže to je krásný. No a teďko to tam strčíme, napatláme to pastou a ta voda se mi nelíbí. Ta voda se mi nelíbí, ale žába nic neříká, takže to mám asi rychle zapálit. Ještě musíme vyleštit nátrubek. Trošku nám tady stoupá nervozita. Viď, kamero, cítíš to? Jo. Ale už mě štve ten hadr, jak tam furt kape. Už odej pryč. Ten tam potřebujeme, protože on odvádí jakoby... No, tak snad ten nátrubek nebyl moc zaprasený a teď bude vyloženě čistoučkej. Dobrý.
nicméně to zkusím vysát, tu vlhkost. Ona se asi vypaří, to bude dobrý. Tak, a teďko se koukneme tady těsnění. Těsnění tady je. A teďko to teda musíme nacpat sem. Takhle. Jo, hezky to tam kleslo. No, a já si myslím, já to tam jenom takhle položím na to těsnění. Takže takhle to bych řekl v dokonalé pozici. Ještě musím nějak vychytat tuhletu náklon kvůli týhletý expansce. Kde to bude asi, hele? To je zajímavá otázka, co? Tak si tam dej rovnou. No já si tam nemůžu dát rovnou, ale já si musím změřit. Jakoby jak to má být, vidíte. A teď tam nemám ty gumy ještě. Takže tady se nám to trochu pokazilo. Zrovna v nejlepším. Ach jo. Takže tady si mám ty gumy. Tak, teď tam dáme expansku. A jak to bude? Já si myslím, že takhle nějak, že to je co dobrý. Takhle je to asi správně otočený. A tady jsem ten kohoutek. Tady si myslím, že by to mohlo být takhle otočený, jo, tím motýlkem dopředu. Ale já teďko dělám naprostý nesmysly, protože ono se to dá tady povolit a dá se to tady povolit a dá se to otočit, jo. Takže toto bylo naprosto scestná akce, ale i takové se stávají. Chápeš, kamero? Ono se to dá otočit tady i tady. Takže prostě to bylo úplně zbytečný. Ale takže pájíme. Ale tohodle motýlka si otočit jako správným směrem, to je zase dobrý nápad. To zase jako jo. Takže teď si vezmeme hadr. Vlhký hadr. Dáme si ho semblance. A... Proč vlhký? No, aby se nám to tady nevyhřálo, víš, ty součástky. Takhle. No a teď se teda můžeme pomodlit. Tak a teď teda zažehneme tady plamenometu a jdeme na to. Je to dostatečně dlouhý? Je to dlouhý. Takže já si půjdu sem. A jsou to dva spoje. Smíš se do toho plamene dívat? Může. Jsou to dva spoje. Jeden je tady dole a jeden je nahoře. A já teda přemýšlím, který udělat jako první, no nevím. Nevím, fakt nevím. Ne, první udělám ten spodní a pak udělám ten vrchní asi. Nebo obráceně. Co? Udělí ten horní, aby to drželo. Ne, já první udělám ten spodní a pak udělám ten vrchní. Jak mě to učil topenář Michal. Jo. Tak. Hele, a já nevím, počkej. Tam bychom si měli dát možná tu destičku nehořlavou. Tohle je skvělá věc, to je taková nehořlavá destička, kterou používám na sváření a na různé věci s ohněm. Takže já si to tam radši dám. Tak. Hele, teď se dívej. Tady dám takovou svěrku. A o tu svěrku to opřu. A je to opřený. A teď tady můžu žhavit jako blbej. Já doufám, že budeš havit jako chytrej. Takže teď se teda fakt soustředíme. Jsou to dva spoje. Jeden je dole, šmik, šmik. Druhé je nahoře, šmik, šmik. Jo. Tak jdeme na to. Jsou to dva spoje, šmik, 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 šmik. Oh.
budeš se dívat, jak to tam, jako tady to začne být stříbrný, zkus ten, možná můžeš i zazoomovat, protože tato kamera to umožňuje. Jo? Takže já jdu. To je stříbrný, viď? Že jo? Jo. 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 Dobrý. Tak, na to je dobrý, ale. Dobrý, tak jo. Tady máme nějaký nablitinec. Ten zkusím... Ne, nebudu na to šahat, hele. Nebudu na to šahat. A pak to můžeme tou kamerou precizně okouknout, jo? Hmm. A tady to vypadá takhle. A tady dole je toho víc. A tahle ta kapka se mi tam nelíbí, ale to bude vzpomínka na můj první topenářský zážitek. Vidláku, tady je smradu jak v Cařihradu. No hele, a víš, co se teď ale podíváme? Co? Teď se podíváme, jestli nám funguje to, co jsem si vymyslel. No, teď právě. Jestli nám půjde sundavat tohleto, tenhle díl. Ono to vlastně půjde. A mrknem se, jestli jsme si omylem nekápli kapičku do té turbíny, protože to by byl největší průser, jaký by se mohl stát. Takže co? Vypadá to tam zdravě? Jo. Ještě ji zkontrolujem. Tady poslouchej. Jo. Hezky turbínuje. Meluzína. A teď nám spadlo těsnění. Hele. A tohle těsnění bylo kde? Tady nebylo. A to bylo tady. To bylo tady. Takže já ho dám sem. Dobrý. No, já si myslím, že teď už je to tak nějak hotový, že teď už asi nemá smysl tady diváka unavovat. Takže, milí přátelé, doufám, že teď už mi věříte, že si to tady tak nějak v klidu dodělám. Kamera má teď jiné povinnosti, takže jí poděkuju za precizní natáčení. Rozloučím se s ní. A v příštím videu tedy to spustíme a budeme se dívat, kolik kilowatt nám to měřidlo měří. Tak. A ještě chci říct tedy jednou, že toto nebylo profesionální divadlo, teda toto nebylo profesionální jaksi práce, to byla amatérská práce a já vám ji ukazuju taky proto, abyste k tomu mohli třeba napsat, jak byste to dělali vy, nebo jak se to dělá lépe. A ostatní lidé si to přečtou a udělají si vlastní názor. Takže já jsem tady svým způsobem takový odstrašující případ, jak se to nemá dělat. I když teda cítím, že jsem to udělal hezky. Jo. Takže k tomu můžete napsat svoje a třeba někdo se potom z toho zase dozví víc, když si to nechá projít hlavou a udělá si svůj vlastní názor. Tak, děkuji za vaše nápady a náměty. Mějte se krásně, užívejte si život. Topení zdar a vašim snům taky zdar. Tak ahoj. Tak gratuluji. Gratuluji, mistře. Dobrý.